Takže ahoj, já vás vítám u 34. dílu Gastory z 3. série. Jak si můžete všimnout, tak sice jsem mimo záznam slíbil, že tady to tu nebude. Nicméně si myslím, že když už tady jsme, tak bychom si mohli tady užít trošku ty prdele v tom Minecraftu. Takže tady jdeme TNT a budeme to tady pěkně odbuchovat a to, co se potom zbude, tak to jenom vysekám krumpáčem, jo? Takže cik. Schválně, co všechno vyletí do povětří, vole. Ty, ale nic moc, jako. Díra 3x3, čeká jsem o to víc. Tak počkej, jak to si to... Odpálíme to naraz, ty vole, to bude... Rana jak svíňa. Čekaj, to si jenom vykopnu rychle. Aha. No to pytle. Sice přicházíme o drahocenný materiál, nicméně se mi tu s tím nechce pachtit. Ty PC to snad neodbuchne. No tak odbuchne, no to je jedno. Ty PC stejně budou potom jinde. Tak tu jsme se někam prokopli, což mi ale je úplně jedno. No tu už to je... doma rasené, takže já to tady už skopnu od podlahy, hezky. Tak. Tak. A i tady to vemu. Jo ne, počkej, tu jsou ty koleje, tak tady to vykopu ručně. Tak tady už TNTčko nebude. Ačkej, ještě tady to někde vrazím do zdí. Tak, to pozapínám. Ajeje. Už to jede, vole. Vidíte, už je tu dňůrek do pytle. No, tak to by bylo zhruba hotovo. Já jsem se sebou spokojený. Super. Tak, rozmarasený sklad, nic jiného jsem si ani nepřál. Tady to teda vykopu ručně, když... To, bo tu jsou ty koleje. Ty koleje to naštěstí, a jo, postihlo je to, no ale, bohužel. Hele, a tady mi... poplůvají i ty, i ten frame, ty. Blbiny. No nic, tak tady to... to by bylo. A já to teďka za kamerou opravím a až to budu mít vlastně, tak se zase ozvu. Takže jsem zpět, aspoň trošku jsem to tu zkulturnil, neříkám, že to je opravené, to určitě ne. Ale tady to ještě vysekám. Ty schody potom v budoucnosti se budou posunuté jinam, takže je, teďka tu nechám. Tady jsem to jakž tak už vybral, ještě tady mi chybí ten sloupek jeden, takže to teďka dodělám. Hele, netopíra, jsem slyšel, že zase někde popískuje debil. Tady to, tady už je to zadělané, ta chodba teda, aby tam se právě netopíři nespawnovali. Tak, cobblestone to teď pozakrývám ty díry.
podlaze, co jsme tu rozmarasili TNTčkama. Vlastně to tu potom pustil ještě naplno. Tak, tady sandstony. Tak jsem poškrábu na hlavě. Tak. Tady to trošku ponahradím. To asi nemám, ty jo, mám ještě stonebricky 2. No to už mi nevystačí, a to je jedno. Tak, tady nahoru se dá jít. Sice trošku komplikovaně, ale dá se. A já tady nahoře chci zrobit teďka. Nechtěl jsem to dělat bez vás, sice to je taková drobnost, ale i tak. Jo, ale já nemám birchwood plenky. Tak to musíme tu rozrobit na to. A sklo potřebuju, tady sklo. Počkej, já co tam potřebuju, to nepotřebuju glass paney. Co tady budu dávat, no to je jedno, nejdřív si uděláme ty sloupy. Jo, ty plank, a jo, potřeboval jsem je, ale ne za stolik, teďka potřebuji za to surové birch. Nic, ještě si vemu, tož běhej do pytle, nebuď taky lenoch. Ještě si vemu dveřice, když už tu jsem. Dveřice si vemu a teďka tady to bude. Počkej, jak to tu je, ty? Uvažuju, jak to tu bude. Ta cesta asi teda bude vevnitř. Ne, tak ne. Tak určitě ne. 4. Ne, to je 3 jenom vysoké. Ne, tak se mi to nelíbí. To bude normálně tady v tom hned za zabudované. 3, tak. 3. Tři. A tady to s dovolením odseknu. Chcedu, lebo musel jít pryč. No a tu jsou normální skla, takže tu dám normální skla. Tak tu budou ty dvířka do toho, do pole, takže tady nebudou skla, tady to bude normálně na fence gatey udělané. Tu budou dva skla na dveře. Tu budou dva skla na dveře. A tady to bude posunuté. Až sem, tu budou ty dveře v budoucnosti, takže tu bude. Tu bude to a tady budou dva skla na dveře. Jo. Tak by to mohlo zhruba vypadat. To rozsekám. Až se ovšem trefím do toho skla. 3. Raz, dva, tři, tak. A tady bude to takhle do rohu propojené s tím sklem. Čili to nebude narušovat tady ten. Tady ten onen. Tak, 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 tak.
Tak, a tu do dveře. A teďka uděláme nějaký ten, nějaký strop, jenom obyčejný. Nebudu si tu s tím hrát. Normálně tady bude jenom prostě takhle. No jasné. Tady budou jenom takhle birčové plenky. Tak. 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 A tak, a je to. Teď by to tady chtěl osázet torčema, protože v budoucnosti určitě už vypnu peaceful. Čili by se nám tady mohli spawnovat nějaké potvůrky. Tak to akorát vyšlo. To tu samozřejmě nebude vevnitř, takže si vezmeme sekérku. Tak, a je to. No. Ještě si tam zajdu pro ty dveře, to tady zatím vysekám, protože to tady stejně nebude. To vyměním za obyčejné stone bricky, které nemám. Takže si hnedle pro ně jdu. Vezmeme si stone bricky, vezmeme si dva staky sebou. Ten písek mě tady docela už začíná štvát. Hlína není. Ale ne, to nechci, ale dřeva břízového máme zbytečně moc u sebe. A tady to tu vrátím zpátky, to surové. To nepotřebuji tolik a schodáky a ploťáky a jo, a dveře potřebuju. Minimálně tady ty, co tu mám, si vemu. Bo jich bude potřeba 6, se mi zdá. Jo, ty stone bricky jsem si vzal. Snad. 6 dveří bude třeba. Jedny dveře sem. Počkej, ale ty dveře dám zevnitř, ať to vypadá líp. Jedny dveře sem přijdou. Jedny dveře sem přijdou a jedny sem. Jo, vyjde to. Přesně. Protože ty schody budou v budoucnosti až tady, jak teď dávám ty dveře, takže ty schody půjdou až tam dolů. To můžu rozsekat, bo to už nebude třeba. To už asi nerozseknu rukou. Tak. No, to by mohlo být. Ještě potom vevnitř si dám samozřejmě ke osvětlení, ale to až v budoucnu. Teďka si vemu sandstone a půjdu to tady poopravovat tu podlahu. Já nevím, nemám představu, jakou. Počkej, sandstone, to jsou tu ty. A ty. To jsou smooth sandstone, tak to nechci. Nemám představu, jakou podlahu bych tu chtěl mít. Tady tu stěnu samozřejmě tam takovou nechci, takže to budu vyměňovat, ale opravdu už mimo záznam. Třeba já nevím, za ty stone bricky nebo něco takového. To si ještě vyberu, jakou techniku použiju. Tak to tu napleskám hezky.
Tak, počkej, to nechci. Tady. Tak, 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 tak. O, mě se to samo přehodilo do toho. Viděli jste to? To je chytré. Tady by taky mohlo fungovat, tak bylo to v Yokboxu, nebo třeba v Craftpacku, myslím, že to bylo, nebo to bylo někde jinde. To takové to inventory tweak, že vám to doplňuje v ruce. Hele, tady je žebřík, tak to ne. Že vám to doplňuje v ruce i témy. No vidá, tak to by bylo. To já to vidím tak, že to půjdu asi teďka ještě vykopnout. Počkej, to je sandstone, to nechci. Nějaký materiál méně. Se jenom přesadím na židli. Nějaký materiál méně užitečnější. Třeba tenhle. Diamond pickaxe. Já vím, je to vysoko, ale... Tak a teprve teď, až to dokopu, tak to tady strhneme, ten pilíř. Jo, když už mluvím o strhávání, tak v těch budoucích sériích jsem uvažoval o tom, že by jsem natočil Demolition Company. Jenomže... Nevím, kde to stáhnout, protože... To byly samé, jak jsem stahoval třeba nevím, z Torrentu nebo z Ulošta, tak to byly samé také srance, takže nevím. Nevím, kde to stáhnout, takže pokud máte něco, kde jste to stáhli a je to funkční, tak mi prosím napište to buď do komentáře, ale radši mi to napište do pošty. Nějaký odkaz, ať to není nějaký průser, takže... Mi to napište do pošty, třeba na YouTube nebo na... Normálně na mail. Nebo tak. Tak, tady už to je to, tu už je to stržené. Čili tohle už můžeme odkopnout s klidným svědomím. No. Tak nevypadá už to tu zase tak špatně. Před chvíli to bylo ještě rozmarasené, ale teďka už... Už to tu vypadá celkem dobře. Já tady jdu ty schody asi ještě zrenovovat. Když už jsem v tom kopání, tak už. Ale udělám to ze stone bricku už, ať to je po novomu. Tak, stone bricky si vemu ještě tady. A pak chci wooden schody. To musíme ale vylézt nahoru. A tady do těch dveří. Jo, podařilo se mi to přeskočit. Tady je teď důrek do pytle. To tady zůstane, ta cesta, takže to můžu tu zaházet. Směle. Protože to tady chcu. To je, už se nám máme spát do toho. No, bude potřeba tak nejméně. Dáme to na 5 bloků. A ty schody budu dávat takhle. To se bude blbě dávat, když tu jsou ty druhé. Teďka. Tak, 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 tak. Tak, tak, to zbourám. No i když proč to takhle dělám? Materiálově náročné, já to můžu udělat z cobblestoneu. Že? Tak, tak. Já to udělám z cobblestoneu, protože to se nebude vidět pod těma schodama, co tam je. Bo tady to bude zastavěné, ten...
Tak. Tak. No tak jasné. Obě dvě se musí dát blbě, jak jinak. To bych nebyl já bez nějakého failu, takže musíme mířit jenom na tu spodní hranu. Tak. Tak, ne, kurde do pytle. Mě to kolečko tak blbne na té myši, to není možné. Ale teďka si nechci momentálně novou myš kupovat. Ale tak kolečko já nepoužívám jenom u Minecraftu. Občas na nějakém webu. Třeba, já nevím, na... Kde se používá kolečko? Na Minecraft Wiki, ale... To je teď jenom ojedinělé, takže to mě ani tak netrápí. Tak, schody jsou hotové. Tady jsou ty staré. Takže to si asi s dovolením tady vemu. A tady to zastavím ze spodu. Tak. A už vede cesta ke dveřím jenom. A tady to budu zastavovat cobblestonem, ať se tu nespawnou netopíři z metci. Bo to tak píští hnusně. To mě tu rozčiluje zašel nejvíc. Hned samozřejmě po creeprech. Tak, tenhle díl zas opět a zase. Není nic moc extra vtipného, ale... Tu stavbu je potřeba udělat a nechci to dělat mimo záznam. Protože to by bylo, to, tady toho bude ještě se dost měnit a ještě si užijeme dost za kamerou stavby. Takže takové... Maličkosti teď, co tu dělám, tak to... Leprd. Tak, tady můžeme... Ne, tady už nebude sandstone. Tady nebude vlastně nic. Tady budou ty schody takhle. A tady bude ta stěna z toho stonebricku určitě. Takže to tu můžeme zase vrátit hezky. Se nám poškrabu na ruce. No a my to teda zase tady ukončíme. Opět a zase. A uvidíme se u příštího dílu. Kdy už teda bych to tady chtěl opravdu zařizovat, ten barák. Což znamená, že tady budeme stavět místnost na ten výlez tady toho beaconu. Tady budou místnosti, jako je postel, knihovna, enchanting room, nějaká, no sklad je tu, takže to není třeba, ale prostě takové ty základní místnosti tu budou. Jo, ta potion místnost bych tu chtěl přesunout tam, co mám ty brewing standy nahoře. A takové ty blbiny, protože tu mám stejně ty věci do tyhle tvarů a tak. Takže vy se zatím mějte, užívejte si. Já tady do příště, teda ještě vám ukážu, co tu dám. Takže tady mám čestu plnou torči, tím pádem tady budeme to torčkovat. Tady si dám kobly. No a to budu dělat tak, že vlastně tady vždycky půjdu. Tady to zárvu bez milosti celé cobblestonem. Bo tady to je na prd, ta cesta. Tady pokud se mi to podaří. Což se mi nepodaří, bo to je moc vysoko. Hurre. No tady se mi se zase plesknu do hlavy. Tak. Tak. No víte, a takhle se to tady bude robit.
Počkej, co je to? Tu je ta torčka. To tu zarvu, bo tady ty liány mi tu stejně rozčilou. Tam může ta torčka zůstat. Aspoň ušetříme jeden cobblestone. Tak, a tady to po... pozarvávám ty schody. No, super, a je to. A je to tak, vidíte, ani mimo záznam jsem to nemusel dělat. Bo vy jste hodní a vydrželi jste to se mnou až do této chvíle. Tak, ale už vás tím opravdu nebudu déle zdržovat, takže tohle to už vyplním a tu zeď opět postavím mimo záznam, jo? Takže se opravdu mějte, užívejte si a uvidíme se u dalšího 35. dílu Gastories a... Nebo to je 35.? Ne, to je 34. jo. Takže, ahoj.